Dobrý den, tak já vás tady dneska vítám na dalším pořadu cyklu Pražské školy Alternativ, která celá Pražská škola Alternativ se odehrává s finanční podporou nadace Rozy Luxemburgové. Dneska se budeme věnovat tématu, na které jsme už v minulých debatách hodně narazili v tom cyklu o nepodmíněném základním příjmu. A sice budeme se bavit o mechanismech a různých způsobech financování tohoto projektu. Protože hodně lidí na to už v minulosti narazilo, bude to debata si myslím jistě zajímavá a i vaše účast svědčí o tom, že to téma má co říct, nebo že jste na to zvědaví. Dovolte mi tedy, abych rád tady přivítal naše dnešní řečníky. Vítal bych tady rád pana Michala Kroha, který je odborný mluvčí sociálně-ekonomické komise při krajském výboru SPOZ Praha. Je to vystudovaný ekonom a působí jako poradce v oblasti dotačních programů Evropské unie. Dále mi dovolte tady přivítat pana Jiřího Štega, který je rovněž absolvent Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické, působil jako mluvčí a mluvčí iniciativy, občanské iniciativy ProAlt a koordinátor její makroekonomické z pracovní skupiny a v současné době je zaměstnancem Ekonomické akademie Praha. A rovněž mi dovolte uvítat tady mezi námi Tomáše Tožičku, vystudovaného teologa, odborníka na rozvojovou problematiku, který se v minulosti zabýval přímo v terénu řadou projektů rozvojové spolupráce, například v Zambii. Je činný v občanském sdružení Edukon, které se věnuje vzdělávání, technické podpoře a rozšiřování know-how ohledně rozvojové pomoci, je rovněž činný v koalici Social Watch. A dnes si tedy budeme bavit, jak jsem řekl, to téma vlastně zní daňová spravedlnost jako předpoklad nepodmíněného základního příjmu. Ještě než dám slovo prvnímu z řečníků, bych rád připomněl, většina z vás, co tady už někdy byla, to ví, nicméně tady bude kolovat prezenční listina, prosím, na ní se nám zapište, že jste tady dneska byli, aby jsme mohli potom jakoby toto akci jakoby kázat, takže proběhla. Rovněž tady bude stále tady na tomto stolku k dispozici petice, kterou můžete podepsat, která se týká právě celoevropské iniciativy za zavedení nepodmíněného základního příjmu. Budeme rádi, když ti z vás, kteří ještě nepodepsali, ji podepíšou. Rovněž na stánku najdete další materiály, informační materiály k tomuto tématu, stejně jako řadu dalších publikací, které jsou vám k dispozici. A nyní bych tedy už ukončil tento úvod a rád bych poprosil prvního řečníka, pana Michala Kroha, o jeho příspěvek. Děkuji.